Hey, Woozy, my man. What's going down? Hey, CJ. Let me introduce you to Shuk Fu, Ramfa Lee. He heads the Red Gecko Tong on the West Coast. How you doing? Ah Ah Kung has sent word from Kowloon. A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad. There may be some trouble ahead. The Shifu would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand. Oh, I can do that. He is Triad? A mountain boy? No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang boys. Okay. Thanks for your support. Tohle je jak dobrý začátek vtipu. Černoch přijde do budovy, kde má meeting se svým slepým, ale ne úplně slepým kámošem od Triad, který ho představí dalšímu hlavounovi, který mluví jenom tím, že chrochtá a překládá mu to další jazyka. Do prdele. Každopádně, dámy a pánové, vítejte zpátky u 16. části naší Let's Play série na GTA San Andreas. Já, Parchan, jsem vás nechal čekat, že jo? Každopádně. To si teďko musíme odpracovat, hej, CJ tady je určitě zlenivý za ten víkend, takže musíme pohnout. Musíme pohnout. Rozjet to tady, ok, splnit tunu misí. Možná bychom měli skočit i do posilky, pořádně se vymakat, hej. A taky si už odemknout to skurvený jákáčko. A dneska bych to viděl na nějaký ty mise pro Woozyho, uděláme, možná bychom mohli dělat jenom mise pro Woozyho. Protože on jako stejně, dřív nebo později, když tam přijde ten bot. Kdy, počkat, momentíček. Uno momento, říkám, hej řidiči, kurva fix, tady zrovna poldové, to je ale smůla, strážníku, hele jo, pět babek, když se teď podíváte druhým směrem. Ha, on se fakt podíval druhým směrem, díky strážníku, a těch pět babek mrdám, takže pa pa. Dobrý, to vyšlo, co, počkat, co jsem to slyšel? Personal. Bang, bang, bang. Já zase jdu blbě, že jo? Tohle je někde úplně jinde. Moment, kde ono to je? Stoj, jestli to je zase někde. Jo, to je na tom skurveném letišti. Do piče. Ale v pohodě, to ještě není. To ještě není extra otravný letiště, tohle je jenom normálně otravný letiště. Ještě jako zvladatelně otravný letiště. Akorát otázka je, kudy má se tam. Dobrý no, fízdo tady na motorce to do mě narve, bez problému. Nula mrdů dáno. Kudy má ono se tam vyjíždí. Aj, to je, už to vidím. Tamhle až musíme. Ty ty bobíšťky jebnutý, zase tady prší, chcanec jak svině. Ale je pravda, že poslední dvě, tři epizody ta hra skoro nepadala. Tady prostě v tom San Fieru, jak kdyby se naladila na ty správné vlny a najednou žádný crash, takže teď jsem to zakřikl a až uvidíte střih v téhle epizodě. Kurva, tak si budete moct říct a. Ten debílek to zakřiknul. Tak, počkám, my nejdeme dovnitř, my ho jdeme vyzvednout tady, protože dovnitř, wow. No v tom dešti normálně? V tom skurveným dešti se to tady blbě manévruje. Tak, vezmi to auto. Já jsem pro auto. Ano jo, vlastně, já už si pamatuju, co je tohle, co za misi. Dobrý, už jsem naladěný. Už jsem na stejné stránce, počkej, kde je to skurvený auto? Každopádně, když budeme dělat mise pro Woozyho, tak dřív nebo později přijde ta mise, kde budete, kde musíte mít určitý level plavání, potápění. Protože jinak vás to nepustí na tu vyjebanou misi, ale to by nemělo trvat moc dlouho to nafarmit, snad. It's a trap! Da Nang Boys! Nám tady blokují exity, to jsou pěkný čuráci, ale naštěstí. Já to tady prostě jednoduše v obědu, easy. Tadá, to jste nečekali, co sráči? No a tím to máme pořešený. Opravdu, Da Nang Boys jsou špička tady kriminální organizace. Organizovanýho zločinu vůbec. Dobrý den, pane Da Nang. A drž hubu. Ježiš, oni to blokují i tady, to jsou kvindy. Hele chlapci, jo.
Tohle z toho auto nevydrží zase úplně tolik na 60 fps. Mimochodem někdo udělal krásný mím, jak já jedu na bicyklu. Teď si tam strčím normálně prostě, teď si tam strčím klacek do toho kola, rozflákám se a samozřejmě tam nechybí ta hláška. Zatracených 60 fps! Hele jo. Si vy furt budete trash talkovat. Ježiš, tohle je ta hudba, na kterou jsem tancoval na pláži, který mám nespeněžený, ten třetí díl, nebo kolikátej to kurva byl. Takže radši ne, radši ho nebudu pouštět znova, děkuju. Kurva, oni jsou za mnou na motorkách. Bych je měl vyřadit co nejlíp. Nejlepší by bylo, kdybych je teď rovnou sejmul, zastavil bych, rozstříl bych je na sračku, dojel bych do toho, do cíle, nemusel bych se stresovat o tom, jestli... A nebo že bych teďko prudce zabrzdil? Ale hoši, tohle to se mi vůbec nelíbí. Tohle z toho se mi vůbec nelíbí, to co mi tady děláte s tím autem. Píchám vás do nohy, víte co? Víte co, vy zasraný parkanti? A dost. Tak, který ještě? No, já jsem si to myslel, vy hovna. Tak, jo, výborně, ještě dajlec, ano. OK, skvělý, čiže umějí dobře řídit. Co? Ne, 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 ne! Do píči! Tohle to snad není pravda, kurva. Tohle to se může stát jenom kurva mě! To je já... Ani kurva slovo, OK? To je, vole, to... Do... Já mě jebne, ty vole, normálně, Já nemám slov už, ty vole, tohle ta skurvená série mi bude stát moje nervy. Tohle je moje Black Hole roku 2018. No co už, no, tak já to tady stříhnu, dojedu znova tam na to letiště, až budu ujíždět, tak plynule navážeme na tadyhle tu bouři sraček. Pohodička, chlapci, to jste tak jednoduchá mise, co jsem na ní mohl pojebat, o do piči, až je auto, jo, no tak to ne, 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 ne. Tak, dobré, jeď, ty koko. Dobré. Jednu motorku jsem sejmul, druhou jsem rozstřílel. Teď ještě abych z toho, ježiš, tohle s tou křaksnou, abych vyjel tyhle z ty kopce, vole, San Fiera. Myslím, že už jsme tam měli bejt, skoro. Stopro. Ono to je až na pobřeží, ale... Už jsme v té správné části, jsme v druhé půlce San Fiera. A ty idioti mě nedokážou dohnat. Tak, bacha. Kdyby bylo nejhorší, kdybych ještě to obrátil na záda, to auto by mi tady skořilo před mým ksichtem. To byste se pravděpodobně nasmáli, co vy parchanti? Tak. A vypadá to, že máme vyhra... Oh, no. Teď ne. Teď jsem kurva už tady, u cíle. A ty mě nebudeš srát, Simo. Oh yeah, 6000 plus respekt, kolik už máme respektu? Ovládání zbraní, tady vidíte to, svaly, sex appeal už jde nahoru, respekt. No, když už jsme tady zrovna u picičky, jak si dáme si hej, slicík, trošku pici, proč sakra ne, musíme taky CGO vydat nějakou mňamku. Tak, hubeňoure, dáme si, dej mi úplně základní menu, no přesně, to je to, co potřebuju, taková svačínka za $2, víc toho nedostaneš CGO, sorry. A dostali jsme zaplaceno jenom 6K za tohle, takže musíme myslet ekonomicky. Tak jo. A jako když jsme blízko tady mlý modrý lepky, jak bychom mohli vlítnout na... Ne, tohle to nechci úplně jako vehicle. Tohle to taky úplně nechci jako vehicle, ale nechci tady zároveň čekat moc dlouho, takže nebudu vybíravej. To mě poser, ty vole, to byl fízl. Skvělý, no. Excelentní, jak to už si rovnou můžu vzít tuhle tu motorku. Slečno, do prdele, ona má lopatu. Je kráva pitomá. Vždycky se nechají takhle pobejtit. Zajdeme tam k němu, ať nám taky ještě něco hodí, jak budeme tady lítat mezi touhle modrou ústřicí, ke který teďko jedu a mezi vůzím. Do pí... Ty vole, to snad není pravda, já se tam chci přesně vmáčknout mezi ty auta. Samozřejmě, že ne. Samozřejmě, že tam bude ta malinkatá značka, kterou vždycky trefíte.
motorkou. Nikdy netrefíte autem, nebo jo, trefíte, ale rozervete ji na sračku, ale motorka... Děkuju, Katalino, děkuju za tady ten přínos, který se nám tady zandala. Now it's very important that you listen to me. I ain't no weak child, amigo. What you think? What you and Mike think? I'm just a pretty face to y'all? Is that y'all game? Now this here is the dumb muscle that I was talking about. Carl T-Bone and in reverse. Sup? Orale ese. Don't mind him, we go way back. Hey, Holmes, don't be such a beachy liability. Liability? Liability for what? Now there's three of us and I'm getting 20%. What type of math is that? That's fool's math, player. You and Mike. I sell my soul to you guys. And that's what it's gonna come down to, huh? Screwing me out of my 13%? You knew the deal. You agreed. Besides, we could have said 5%. And what would you... And what? Cat got your tongue? You as bad at talking as he is at mathematics? Hey, you want to make this shit personal, S.A.? Hello? Yeah. What? Man. Damn. Hey, man, I gotta bounce. Oh, no, you don't. I invented that trick, baby. Carl, come with me. We're gonna have to bust us a couple of melons up in here. What do you mean the shit has been ambushed? We can't just go out there, T-Bone. It could be a DEA trap. Přepadená dodávka. Oh, do prdele. To jsem si měl koupit neprůstřelnou vestu na tyhle ty hovna. A co už, no, moje chyba, vaše radost. Tak, kde pak ji máme? Někde tady nahoře? Ještě s tou motorkou tam aspoň budu co by dup. Počkej, kde kurva je? Aha. Rostomilý. Otázka je, jak se kurva dostanu na tu dálnicu. Počkej, tady teď bych někde... Já se napojím tady vpravo. Prostě a jednoduše pojedu do té doby, dokud... Já tam naskočím u té mojí části, tam jak mám tu svoji garáž, kterou jsem dostal od té svině. Furt, co mi tady volá. Nechává mi nelichotivý zprávy. Pěkné, pěkné. Bláznivý kousek, $18. No vida, vida! Máme netka na meníčko. Tak. Tam u té svojí garáže, tak tam přeskočím tím skokem. Přímo na dálnici, bude to vypadat cool 100%. Akorát, že se u toho dost možná rozflákám a úplně znemožním. Ha, ono je to už tady, on tak na to mrdám. Takže, dodávka je nahoře, my se tam potřebujeme dostat. No, tak co jednoduššího než... Do prdele. Ty, ještě že já mám tu svoji MP5 normálně na tyhle ty píčoviny. Díky. Tím to zachránilo ten dojebanej skok teďko. Tak, musíme ji sebrat, jo? Mhm, jo. To šlo absolutně výborně. Dej mi ji, píčo. Fakt, ty vole, neskutečný. Levej kontrol pro popadnutí zásilky. Já se snažím vzít tu skurvenou zásilku, ale ona... Já ji prostě nemůžu vzít. Já ji nemůžu vzít! Mě by zajímalo, jak to mám jako kurva sebrat, protože... No, že by? Jo, dobrý, takhle to stačí taky. No, tak aspoň, že víme. Tak. Teďko zbytek těle z těch ubohých sráčů. Hezký výběr nám tady opravdu jede, ale já potřebuji dohrát ty sráče. Oni se teď rozjedou po celém San Fieru. Tady doženu tohle, ale pak musím jít celou cestu zpátky, jenom kvůli tomu kreténovi, teda kvůli těm dvou, který tam jsou ještě vzadu. Zdravíčko, pane. Ty vole, moment, ale hlavně bych nechtěl rozstřílet tu motorku. Dobrý, jo, ono to stačí takhle. Když jede, tak to můžete tím kontrolem sebrat. To je dobrý. Protože jinak by to bylo, jinak bych, já bych odbouchnul tu motorku a já myslím, že když bych to zničil ten vehikl, tak to zrujnuje i tu zásilku a ta mise by šla do sraček, takže buď tě musím převrhnout, anebo jim to takhle joink, čmajznout, hezky. Tak si špíč, ha! Nemůže jet rychlejš, do prdele, vole. Sorry, paní. Jenom projíždím. Na svůj růžový FCR. Ano, výborně.
perfektní nahánět si U2 teďko. Dobře, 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 já si nechám teďko rádio vypnutý, ať se tady soustředím, protože tohle z toho bude naháněčka na motorkách, jak v novém Mission Impossible Fallout, což mimochodem je výborný film, zatím ho dává jenom v IMAXu, ale do píči, opravdu jsem z toho byl mega nadšen. Toto není sponzorovaná zpráva, by the way. Yeah. Tak. A heleme se, kdo pak nám to tady jede vlevo? Nějakej kurýrek. Dobrý den, vy jste KFC rozvoz? Co jsem, vole? Já chci svoje skurvený křídílka. Dej mi to. Díky. Tak, teď už se klidně můžeš nasrát. Jo, jasně, střílej po mně. Hej, dostaň to ze sebe, ten vztek, já tomu rozumím. A i les tě máme. Tak, a poslední kokot. Dobrý. Máme všechno. Tohle to bylo dobrý, ale to se docela povedlo. Kurva, my se na první pokus, hej. No vypadá to snad, že já se regulérně zlepšuju. Tož, a teď akorát, no jdeme to akorát vyložit, jsme v pohodě a můžeme zrovna dát asi další misi pro něj, ale uložil bych si to, jelikož však víte, nechci riskovat tu nejhorší věc. Ale no tak, nechci riskovat tu nejhorší věc a to sice crash teďko po dvou misích. To by bylo ošklivý, to si radši zajedu do toho zasraného safehouse, i když tady u pobřeží. No u pobřeží přímo žádnej nemám, ale když vyjedu tady nahoru, tak tam mám hnedka dva u toho guzího. No to není zase tak daleko od sebe. No, to bylo rychlý odevzdání. Tak, teďko mě omluvte, ale opravdu si to musím jít uložit. A pak můžeme dát zrovna další pro něj. Když tam vidím tu loď normálně, tak už se mi svírají půlky jenom při pomyšlení na to, že na tu loď budeme muset jít. Protože to je zase ta další skurvená mise, kde, a teďko samozřejmě uslyšíte oblíbenou výmluvu, na 60 fps se tam můžete instakillnout, když špatně doskočíte na kontejner. Tak normálně křup! Máte po krku, si zlomenej vás CJ KO. Tak. Máme si tady zrovna zaparkuju, ať s tím můžu odjet zpátky. Protože když bych to tady nechal v téhle rušné čtvrti, těch 6 hodinek, co teďko si jdu schrupnout, tak už určitě nějaký hodný občan města Sanfierského mě tady samozřejmě zbaví téhle krásný motorky. Do prdele, jsi tam nějak zaseknul, Karle, kurva. Tak jo, čas to rozjet. Nový den, nový příležitosti. Co je to tady to za skokánek? Kurva, to musím zkusit. Tam vidím něco, přes co můžu skočit. Vypadá to extrémně nebezpečně, pravděpodobně se přitom přizabiju a ještě k tomu si rozflákám tu motorku, ale mrdat, že jo? Dost to musím zkusit. Oj. Tak to bude tvrdý dopad na tady. Dobré, nice, $500 a motorka dopadla hnedka vedle mě. Ještě že nedopadla na síže. Okej, vtipnej fakt, Vojtěchu, vtipnej fakt, nebo prostě fakt zajímavý pro tuto epizodu. Jste ready, milé děti? Když už mluvíme o motorkách padajících na lidi. Johnny Knoxville, který určitě znáte, protože to je hlavní hvězda Jackass filmu. To je ten pán, co pije koňskou mrtku. Ne, to je ten pán, co mu dali koňskou mrtku do nějakého toho... do nějakého toho přípravku na obličej, ale to je jedno, víte prostě, co dělá. Tak ten při natáčení právě jednoho filmu, nebyl to Jackass, bylo to něco jiného, nebo seriálu, tak se už snažil udělat backflip na motorce a vylítnul. A ta samozřejmě spadnul, že jo, na záda, ta motorka vylítnula 30 stop do vzduchu a spadnula zpátky na něj přímo do rozkroku řidítkama. No a chcel krev, no. Hey, Holmes, open your eyes, dog. Can't you see we're getting messed with here, huh? Hey, partner,
T-Bone, look, it's Carl. Now he's a real hero out there. Sad. See? We still good. What are you, Rato, stupid? Someone's on to us. We need to go back and rethink. I think they was just trying their luck. Mike, I've been trying to contact you. What? Oh, man, who are you? Okay, just keep talking. Hey, Holmes, Mike's in trouble. Let's bounce. What trouble? Who is Mike? Man, they taking the yay shipment and the van, and Mike's still in the back. Well, what are we going to do? How the fuck we going to know where he is? He's got his phone. He's going to talk to us till his battery runs out. Come on, we got to bounce. All right, let's jet. Skurvený Mike. Mike doesn't got much time on his battery left. Ah, yo, Skitty. He says he can hear seagulls. Mike can hear gulls. Seagulls? Shit, that could be anywhere in this town. He can hear heavy machinery. Seagulls? Heavy machinery? What is that, a building site or landfill or something? There's a building site in Doherty. Jo, něco se staví v Doherty, no, to je pravda, protože to je moje místečko. To je moje místečko, víte, pane, tam... Hnedka za barákem se mi něco stavilo, ale tam teďko ty stavební práce byly zrovna přerušený, kvůli tomu, že někdo zalil předáka do betonu, nějaký kokot. Ne, nám tušení, kdo to byl. Tyba, mohli jsme si vzít rychlejší káru, kurva. Ježiši, ty vole, co to je, sváteční řidič, zas? Jako na to, že tohle z toho je normálně tady mafioso pán, tak vzal tyhle tu nejhorší káru. Když tady kolegovi dochází, tak trošku baterka a zároveň život. Dobré, no. Skvělej výběr, pane. Ježišmarja, ty vole. Já to roztřískám dřív to auto, než ty vole projedu všechny ty místa, odkud mi bude volat ten idiot. Okej, moment. Semhle. Tak, jsme skoro na místě té stavby. Jo, to je u mě, no, však říkám. To by si že měl vědět, speciálně když to je tady. No, ale tady už nic nestavěj. Vidíte, tady je čistě, tady je prázdno, čerstvý beton. Eastern Basin. Okej, doky, hlavně aby mě tady neodjebal vlak. Což je skvělý, vzhledem k tomu, že jsem se zrovna zaseknul na kolejích. Dobrý, ty vole, vyjel tady po mně normálně, už jsem cítil tu smrt, jak mě volízla. Píči, proč já si beru ty nejdebilnější skurvený cesty? Nebo potřeba čít na opravení vehiklu normálně. Rapido, brada. Ježiši, letiště, no to mě poser. Kurva, já nemám vestu. Do piče. No tak je to jasný, no, kde by mohli přistávat a vzlítávat letadla. Hey, don't worry, Mike, we're nearly there. Mike's cell phone battery's running low. V pohodě, už víme, kde je, takže nemusíš stresovat. There's the gate and some dead security guard. Hey, this is the place. Keep your eyes peeled for that van. Okay, the tag should work now, Holmes. Tag? What the hell is a tag? After that last bit of trouble, Mike hid the transponder in the wipe. We was gonna follow it to the gang, but something must have fucked up. And now we gotta use it to find the van and rescue Mike. Oh, how it works? Simple. Closer we get, the stronger the signal. Signál je už vysoký, už jsme skoro u nich. Tady je ta dodávka za rohem hnedka, že? Mami! Shit, there they are! Do prdele, tak. Okej, teďko hlavně. Nesmíme odstřelit tu dodávku, protože tam je Mike. Vole, nestřílej do té dodávky, on bude střílet do té dodávky. Dobrý, zabij ty trapáky, přesně skurvený trapáci. Tak, bacha na to, jo, nesmíme trefit tu dodávku, je vnitř furt Mike. Kvůli němu jsme se měli tuhle tu skurvenou cestu. Jo. Dobrý, aim, mám to. Hey man, come on, hurry up. Apúrate. About time, T-Bone. Who the fuck is this? Hey, that's one of Jizzy's clowns. Relax, güero. You hear that? We gotta torch this van with the coke in it. Hey, Charlie, güero, we ain't torching nada. This is a setback, but doing 20 to life is a little more than that. Comprende, amigo? Hey, right, man. Let's do it and get the hell out of here. Hey, who the fuck asked you, payaso? This ain't a committee. Exactly. I call the shots here.
Now shut up and let's go. Oh, jo, zničí dodávku, já si říkám, ty vole, co se kurva děje. Stačí říct, chlapci, to bude hned. Nestačilo by střelit do nádrže, vy géniové. Tak, skvělý, a teď ještě přijedou fízlové. My budeme potřebovat dobrou káru. Tohle z toho je perfektní kára. Tak, pojďte pane kravaťák, pojďte pane Toren. Prdele, vole, teďko tady ještě po cestě budeme mít ještě těch chlupatý, je? To nemůže být prostě klidná projížďka. Aby jsme vyzvednuli jednoho kravaťáka zahrabanýho v kopsu. Opatrně. Tak, za chvilku už nikdo nebude nic tušit. Máme jenom jednu hvězdičku. Jsme v pohodě. Nice. Do piči, teďko máme tři. No, tak tohle bude sranda v limuzíně. Tyhle, jde vůbec limuzína přesprejovat? No měla by, protože jestli ne, tak jsme pěkně v prdeli, to ještě budu muset vyměnit auto. A vyměnit auto stále s těma dvěma kreténama? No tak to potěž pámbu. To jako opravdu, to není úplně štěstíčko na mojí straně potom, protože ty idioti se zaseknou těch hořících trosek, znáte to. Čeká moment, kde je pain spray nejbližší? No to mě poser. No tadyhle musí být nejbližší, u mě prostě. Okej, okej, to je v pohodě, tady naštěstí to znám. Jste moje teritorium. Takže si klidně říkej, co chceš. Jinak na tebe pošlu posranou ohnivou bouři, se posraneš. Já, už jsme tu. Při nejhorším bychom vyměnili auto hnedka tady. Že bychom ukradli jedno. Přesně. Tady předtím. Tak. Parádička. Naštěstí ty garáže mají extra dlouhý. Dobrý. Tak, zpátky do Pleasure Domes. Ještě až do Pleasure Domes. Ale pane Torres, nemůžete si vzít tágo, ten idiot? How long have you been working for Jizzy? I haven't seen you before. Just got into town last week. I've done a couple jobs here and there. Just got into town, huh? Where were you before that? Hey, what is this? Man, just answer the fucking question. Look, man, chill. I've been to Los Santos with my family, alright? Give me his wallet. What? Hey, get off. Quit struggling and concentrate on the road. Here you go, Mike. Carl Johnson, huh? All right, I've seen enough here. Hey, with the dub in there, better still be there when I check it. Shut the fuck up. Hele, chlapci, přestaňte mě tady kurva disovat, teď jsem vás odvezl z průseru, hej, Majku, ty jsi tam chcípnul, kdybych pro tebe nedojel. Teď mě tady budeš házet tyhle z ty hovna? Ne, Majky, ne. Ježiš, já to zase beru tou nejdebilnější skurvenou cestou. Moment, já to sjedu hezky opatrně tady, nebudu dělat ty skoky, protože vím, jak to může dopadnout. A ne, nechci tady tu misi dělat znovu, byla opravdu vynikající Rockstar, skvělý design jako, ale nemám úplně potřebu si zrovna teďko zopakovat, okej? Okay? Prostě způsobem v pohodě, nepotřebuju víc, díky. No, a jsme doma. Okay, Carl Johnson, you did good today. Man, now shake the spot. We got shit to talk about. Yeah, 7000, dobré. Tak, další mise u něj tady teďko hnedka není, on mi zavolá určitě. Ale z té doby se můžeme stavit u dobrého přítele Woodyho, že jo? Tyhle je řidičský umění. Už se někam dostáváme. Mikey, přestaň kreslit pentagramy na všechny ty dveře. Ano. Satan se dostal skrze televizní obrazovky i k vašim dětem. Co uděláte nyní, rodiče Ameriky? Tož. Zaparkuju si tady svoji luxusní limuzínu do garáže. Ok, dobře, pokud se tam teda vejde. Což si nejsem úplně jistý. A v pohodě. Ale jo, ty garáže jsou dělaný na to, aby se tam vešly limuzíny. Tak. Sejvíček, aha, a máme hotovo pro dnešek. Tak, dámy a pánové, děkuju moc za sledování, doufám, že jste si užili dnešní epizodku. Já bych řekl, že dorazí ještě druhá, ale potom by nedorazila, dostal bych přes držku, takže neřeknu nic. A budete se muset jenom
nechat překvapit dalšíma třema dnema bez GTAčka. Teda chci říct další skvělou epizodou. Děkuju moc za sledování, v popisku pod videem jako vždy odkaz na herní obchod X-Zone, facebooková stránka, Twitch kanál, všechno tohle. A můžete dorazit večer na stream, dneska budeme dělat nějakou tu zajímavou challenge a potom cokoliv dalšího, co budeme chtít, takže děkuju moc. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a co nejdřív u další epizody, do té doby, nazdar.